vážně zapotřebí takhle velká televize, když od ní parkuje ani ne 20 cm daleko? Propagace alkoholismu. Není mu podobný, je to on. To je Jake Sully. Vždyť je to jeho jednovaječný dvojče. Jaký čemu není moc podobný? Proč jsou rakve budoucnosti vyrobeny z kartonu? Exosoupravy nasadit! Ano, planeta plná stromů nemá vzduch. Větší kliše by tenhle týpek už byl asi jen, kdyby měl na sobě triko s nápisem Jsem záporák. Vidíš? Chtějou nám všem na hlavy a ani se to nesnaží vydávat za déšť. Tohle musela být poznámka režiséra. Kvůli tomuhle jsme tady. Unoptanium. Ale vy už ho máte. Takže to už není Unoptanium, ale jen těžce získatelnéium. Počkat, já koukám na Matrix. Starý Windows pořič obrazovky. Na někoho, kdo sloužil jako mariňák, mu moc nejde poslouchat rozkazy. Zasínáme. Vesmírní kočkolidé. Vizionářský režisér sci-fi vykradl tyhle roboty z vetřelce. Ten vzduch si takovou bídu nezasloužil. Prostě se projdu ve svém robobleku. Jen tak. Spíše nepovedené CGI. Střely ve stěně školy. Tahle planeta má spoustu podobností s Amerikou. Pokud náhodou skončíte v džungli na úplně jiné planetě, tak vám doporučuji se oddělit od skupiny a jít se projít. Mariňák zapomene na svůj trénink a promění se zpět v batole. Ne, nestřílej, jenom ho naštveš. Radši se než zabít, hlavně nestřílej. Zůstaň prostě na místě. Nezůstal stát na místě. Čeho mají teda přesně ty zbraně sebou? Poprvé se ocitl na cizí planetě, o které vlastně ani nic nevěděl. Ale díky bohu, voda tu funguje stejně jako na Zemi. Ale co kdyby ne? Prostě by jen tak skočil? Proč zní jako hyeny? Nemám na to celou noc. To je to jediný, co máš, Jakeu. Luk se používá většinou na dálku. Tvůrci nechtěli, aby nám bylo líto psa. Kdyby ses tu neobjevila, to bych tu zařval. To bylo... Nevydařený small talk. Co jsou zač? Semena posvátného stromu. Právě se na tebe udělal strom. Pokud Navi poznají lidi v jejich avatarovi, tak jaký je důvod ty avatary mít? A není to trochu blbá strategie? To je jako kdyby misionáři chodili k africkým kmenům s obličejem od Nutelly. Jelikož jsou na úplně jiný planetě, jsou to mimozešťané nebo domorodci? Moc mě těší, pane. Klidu, brácho, ne cajk. Jake Sully. Proč to vyslovuje jako Sully, když před chvílí slyšela správnou výslovnost? Divný. Film má příšerný poměr mezi nahými lidmi a nahotou. To na té planetě nikdy není zima, nebo oni necítí zimu. Je avatar v bezpečí? Je, doktorko. Jak mohou člověka napojit na avatara 135 let po vynálezu AirTagu a i přesto nemít páru, jak avatara sledovat? Víš, z neznámých mně důvodů si Omatikaja vybrali tebe. Žárlivka. Prostě zjisti. Co ty modrý opice chtějí? Kočko lidi, ne opice. Dál, stůj. Stůj. No tak Richarde, stůj, ježiši. Chudák Richard. Neudělej žádnou nečekanou pitomost. Radši udělej očekávanou pitomost. Vnitřně. Řekni, kam má jet. Dopředu. Nechápe, co to znamená vnitřně. Jednotka jedna. Bjula. Ta ze všech nejmíň blbne. Říkali, jak je to drahý mít avatara, ale stejně mají poruchové zařízení. Nebojí se, že nastane nějaká vada a zničí to toho avatara? Tahle maska rozhodně omezí foukání do očí. Nikdo to nedělal, ale stejně skočí, jako by nešlo o život. Ukecal jsem Moat, aby tam pustila i Norma a Grace. To bylo jednoduchý. Tohle asi není hřích, ale když na to koukám, tak se cítím, jako bych právě zřešil já. A kdo se teď chová jako dítě? Vojáci je pronásledovali až ke škole. Silvonin zabili ve dveřích, přímo před očima Neytiry. Jasné, že tu školu vystřílili Američani. Najednou zabíjení zvířat nevadí. Jak poznám, že jsi mě vybral? Bude tě chtít zabít. Jako se skutečnou přítelkyní, taky vás bude chtít zabít. Náklon doleva! Furt pokyny říká, když by měl jen myslet. Nebylo by to flirtování, pokud by nešlo o život. Vizionářský režisér sci-fi vykradl Jurský park. Hustý! Hustý! Jaký hustý? Před chvílí bylo líto mrtvého zvířete, které bylo agresivní. Teď je všechno obráceně, jakože tam venku je skutečný svět. A tady to je jen sen. Díky, že jsi mi to řekl. Z toho, co se ve filmu děje, bych to nepoznal. Poslední stupeň k přijetí mezi muže. Po něm budu jedním z nich a budou mi věřit. Jakeu, jsi mariňák, ne diplomat. Sexualizované copánky. Jen to vidím a mám pocit, že mě čeká 50krát odčenáš.
Jaká náhoda, že ho ani jeden strom netrefil. Aha, lidé chtějí civilizaci Navi postavit Tesco s obřím parkovištěm. Zvětšit. Doostřit. Zvětšit a zaostřit kliše. Víte, poslali mě sem, aby... Nedokončení důležité věty, kliše. Super, s tím jsme se vždycky mlátili ve škole. Dík za nepříjemnou vzpomínku filme. Nebo co? Zelenej mozku. Vážně se i po tolika letech používá výraz zelenej mozku? Oni se svého domova nevzdají, za nic ho nevymění. Krásná ukázka toho, že vaše činy mají následky. Přestaňte, jsou to lidi a vy jim chcete... Nejsou to lidi, ale kočko lidi. Přepni na zápalný, přepni na zápalný. Klasický James Cameron. Jednou rukou ukazuje peace sign a druhou si honí nad všemi těmi výbuchy. Svinstvo v popisu práce nemá. Jsi pilotkou vojenského vrtulníku, takže ano, přesně takové svinstvo v popisu práce máš. Běží rovně před padajícím objektem. Nikdo je nenaučil, že se to nemá. Jak můžu tohle všechno vidět? Vrtulníky už odletěly. Líbí se mi, jak mu nepřijde ani trochu podezřelé, že pilotka helikoptery teď jezdí s jídlem. Maxi, zůstaň tady. Potřebuju tu někoho, komu se dá věřit. Ale jak budete komunikovat? A kdy? Detailnější popis by byl asi vhodný v téhle situaci. Máme tu mimořád. Na Samsonu 1.6. Start bez oprávnění. Takže vám počítač řekne o nastartovaném motoru, ale neumožní vám ho vypnout na dálku? Lid říkává, Eva se postará. Lidi toho hodně namluví. Jak to, že ho to zvíře našlo? Zřím tě. Odpustila mu všechny zločiny proti lidskosti, jen co viděla jeho velkého Leonopterixe. Měla moc velká zranění. Neměli jsme dost času. Takže stejně zemřela? Super, ještě že tu byla ta oživovací scéna. Rozleďte se tak rychle, jak vás vítr ponese. Vyřiďte ostatním klanům, ať přijdou. Cože? Oni jsou i ostatní? Mí bratři! Vasmuky! Sestry! Vasmuky! To jsem rád, že tak rychle odpouští. Kolik přesně Navi potřebujete na předání jednoduché zprávy? Neměl by těm vojákům dojít, že komunikuje s Jakem? A že by ho možná měli zastavit? Jsme v hajzlu. Půjdeme s luky a šípy proti dělům. Ale jste ti dobří, takže jen s luky vyhrajete. Tady je starý drak. Starý drak? Tak ti říkali za tvých let účinkování ve filmech pro dospělí? Vizionářský režisér z sci-fi vykradl bitvu o Endor. To je on, leďte za ní. To poznal jak přesně? Kdy a proč se rozhodla namalovat si ten přiblblý pruh na vrtulník a obličej? Tenhle borec padá k zemi ještě předtím, než ho tím lukem praští. O její smrti se nikdy ani nikdo nezmínil. Vesmírní nosorožci se krásně vyhnou stromů, u kterého se schovává Nightery. Na Pandoře můžete spadnout z jakékoliv výšky a nic se vám nestane. Záporák dopadne přesně tam, kde potřebuje být, kliše. To mi chcete říct, že je to první návyk, která zkusá na téhle věci jezdit? Myslím si, že hluboko uvnitř jsme všichni chtěli, aby tohle byl boj mezi psem a robotickým vysavačem. Proč by někdo takhle velký nůž dělal? Ještě, že je to sklo tak silný. Smrt jako z Pána prstenů. Neměla by ta maska poslední záchrany být, no víte, prostě někde blíž? Před chvílí jsme někoho vzkřísili, ale na tebe serem. Tebe čeká kudla. Vidíš? Chtějou nám všem na hlavy a ani se to nesnaží vydávat za déšť. Tomu se zelí. Ani vám neporoste ani šňůr.